na mě, hej, Drake, bla. Pochopme to i, nemůžete chtít, nevezme si kde jakýho. Víš co, sjebu to, tak si jeden oba. Oba jsou samý moudro, oba mají noc jak soba, ale oba stejně mají kdy záštéte. Sorry, jako. Kdo je manžel a kde švagr, aspoň se ti potom nesplete. Kde pak? Dva muži, to už by bylo prostě ruku moc. To se nedá stírat, ten má jednu noc. Cože? Dva chlapy by pro tebe nebyly moc? Nevadí ti, že má den jenom jednu noc? A kolik by si s holkou vlastně chtěla mít? Vážně by si chtěla s dvěma muži žít? Cože? Ty by si chtěla ještě víc? No tak to je teda síla, tak to tě pic.